střihnout co nejvíc. Každý kousek, co uvidíš, tak střihni. Vůnušku by to chtělo, že? Tady, dívej si, tady máš takovou smyčku. Kde? Kolem toho pírka. No, tak, teď jde tady, ten silon. Tady nad to. A zase spůjdem, že? Mhm. Na vrchem, vrchem jde teďka. Teď jde vrchem. Tak, a dobré? Vrchu, dobré, ne? Tak. A letí.